Hej, brácho, co ty tam chceš jako natáčet? No, chci natáčet reakci. Reakci, jo? Dobře. Na koho, kámo? Na koho? Lehce by mě zajímalo. No, na Fizzy Styla, protože Fizzy je nejlepší a na toho jsme zatím nenatočili reakci. Musíme ochutnat nějaký další šálek cringe od Fizzy Styla. Já si myslím, že by to šlo, ne, dneska? Nemyslíš? Na Fizzyho. Dobře, dobře, tak. Je, víš co, to bych ti docela povolil oproti těm cringeům, co točí Lollipops. Jako, reakce byly skvělé na Lollipops, ale co, prosím tě, dneska musíme ochutnat další kousek cringe od Fizzyho. Víš co, já si k tobě přidám, kámo. Dneska tě nezabiju, brácho, jdeme na to. Ale, ok, tak můžeš se ke mně přidat. Já nechci, aby jsi ke mně přidával, ty svině. A máš to. Zdravičkričky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další video. Dneska to bude vaše oblíbená. Vaše oblíbené zase video, protože hodně lidí mi na streamu říkalo, že by chtěli další reakci. Já se tady musím přeostřit. Ačko mě to blbě ostří, ty vole, ta kamera. Ten telefon teda tak, ta webka prostě. A dneska to bude reakce na Fizzyho, jak jste mohli poznat. Omlouvám se, že tady mám za play bandicam. Zrovna. A jdeme na to. Protože na Fizzyho už plánuju hodně dlouho udělat reakci, ale nějak jsem se prostě k tomu nedostal, nebyl čas, neměl jsem na to nějak náladu, tak doufám, že vám to spraví náladu teďka, nebo že budete rádi, že máme další teda reakce. Já jsem se ty vole dneska umýval vlasy a trošku jako ty vlasy mám takový, jako nedá se to prostě nějak učesat, tak se vám omlouvám, jo. No, necháme to tak nějak prostě. A dneska tady budeme mít teda Fizzy Styla. Nechcu. Dobrý, nahrávání funguje, to je hlavní. A my teďka, bo respektive já, půjdu čeknout Fizzyho videjka, protože Fizzy je prostě borec, že jo? Připravte, že dnešní video tě bude bavit, protože jsme tady okay, už se nám tady pouští ten jeho skvělej cringe. Dneska tady jsem v křesle, dneska budu sedět v křesle, nechtěla jsem, myslím, dávat ta židlička taková ta, co mám vždycky na natáčení. Dáme se sluchátka a jdeme poslouchat Fizzy Styla. Fizzy Styla? Fizzy Styla. To je pecka, máš lepší merch než tvoje děcka. Proto nabíjej na Fizzy Shop, ať máš merče vždycky dost. Jo, já jsem zapomněl říct, Fizzy má svoji hru. Fizzyho šílená výzva. Jo, já jsem tu hru naštěstí nehrál ještě, takže nevím, no, o čem to je hlavně ta hra. Ale čekneme jeho videjka. Regulárně by mě zajímalo, který je nejpopulárnější, tak dáme nejpopulárnější. Jo, jeho nejpopulárnější je ty vole ta songa. Pak byla před 2 lety, oholili jsme Tarimu zadek. OK. Má 6,6 milionů už ta planeta zombie. To není možný, jako. Dáme od nejstaršího, jo. Nejstarší jsou 4 roky a to on začíná točit takový ty těch skrytých funkce TikToku, Instagramu, Messengeru a tak. Na to jsem se ještě díval, to bylo v pohodě, to si pamatuju. A to ještě se tak nerozjížděl Taras. Pak tady ty vole začal vydávat docela virální sračky. Jo, tady. Vyhrál jsem 10 000 na Drake Mallu. Pak tady je prank na YouTubery. Prank call na YouTubery teda. A pak už tady začaly ty vole sračky. Dálkové ovládání mého auta přes PS4. Kontroler. Depilace Tarasového zadku. To je jako docela šitózní content, toto bych řekl. Já neříkám, že mám nejlepší content, ale hlavně snědli jsme 1000 kuřecích nugetek. Co mi na to jako řeknete? Co to prostě je? Hej, to je nic jako prostě. Vydržel jsem 24 v žele, jo, hodin. To je prostě takový videa úplně ohovně, já to vím, jako, ale ty vole. To je ten, ne? Vítě, to je Domča.
Dáme si teda u nejnovějšího. A máme tam externí, extrémní schovka v trampolínovém parku. OK, kdo zničí správné dveře? Hrajeme Among Us. OK, na to bych se chtěl podívat. To jen poměrně zajímalo. Samozřejmě, pokud se budete dívat na Fizzy Steela, dejte si tam adblock, protože on z toho nebude mít nic. Jestli máš rád napití, Ježiši, tak tohle video je přímo pro tebe, protože jsme se rozhodli zahrát si v realitě známou hru Among Us. Takže jestli chceš vidět takových videí víc, tak určitě klikni na tlačítko odběru na zvonečku a můžeme začít. Já už teď vím, že to bude cringe. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, jak se můžete podívat, tak oni mají kámo. Dneska celou fyziku rozhodně zahrát si a v realitě. Dané dneska se totiž jeden oblečení. Stav zahraje na Praha a bude jednobarevné obě jako figurky, vole. Vrak je a musí se snažit na to přijít. A pokud na to nepřijdou, tak vrak vyhrává. Takže lidi, dneska rozhodně stanujte až do konce. Jak jsem viděl. Takže pojďme si asi ukázat, kdo je vrah. Neboli impostor. Tak jo, já si myslím, že můžeme začít. Takže co, jste připraveni? Jo! Jste všichni ready? A lidi po celé téhle budově jsou všude rozmístěný úkoly, který můžou plnit úplně všichni a vrah může předstírat, že je plní. Takže hra může začít! Kde je vrah? OK, vítěm. Jdeme nahoru, lidi, a jdeme najít nějaký první task. OK, jak to víš, co tam hraješ, ty vole? To by mě lehce zajímalo. Jdeme třeba do téhle místnosti. OK, pojď, Fizzy. Pojď, Vítětra. Humi! Kamaráde, my jsme se dlouho neviděli. Tam si pozor, tamhle na doma. Připadáme už od pohledu hodně podezřeli. Sena! Tak jo, lidi, jak se můžete... Humi, dvojtečka. Domča mi přijde hodně podezřelej. To není normální, měl bych se od něho vyklidit pryč. Měl bych zdrhat. Podívat, tak já tady vcházím do týhle Fizzy, místnosti. Dvojtečka. No. Já vcházím do této místnosti, ty vole, to je jak kdyby jsme to nevěděli, že vcházíš do místnosti, jo? O, rozděl bombony. A vlož do misky zelenou. Přesně, já ti tleskám, ty vole, ty jsi geniální dítě. Tebe asi nikdo nevychovával, tebe nikdo vychovával úplně někdo geniální, protože ty vole, to jsou úkoly jak ze školky, ty vole. Mách, jo, ty vole, toto je... Jsou úkoly, hej, fakt. Rozdělit bombony a vlož do misky zelenou. Ajaj, no dobře, tak jo, já to jdu dělat. Lidi, upřímně fakt doufám, že někdo nezjistí, když se nějaký bombon... Ten Vítě. Já se přepnu na Vítě. Koukneme se ještě dozadu. No, a tady v té místnosti je taky nějaký dál. Tak lidi, a jdeme se rychle vypařit. OK, toto je, že ho zabijem. Dojdeš k člověku a... O, já jsem tě zabil! Jo, to je výborný, lidi. Samozřejmě, pokud nemáte někdo odběr se zvonečkem a like, dejte to tam, protože streamujeme Fortnite, God of War, někdy i Rocket League, takže vyplatí se to. A chtěl bych se zase vrátit k těm videím, takže jdeme na to. Jdeme pokračovat dál. Oh! Ne, Víťo, ty jsi zabil, no, kámo. A jdeme se podívat třeba dolů, jestli tam není nějaký task. Ten je nenápadnej, Joši, ten je nenápadnej, jak svině, ten je průhlednej. Jo, dívej, už je to, už je Void Room. Void. Našel jsem ji nahoře, pokoji číslo 6. A myslím si, že to bude Domča nebo Víťa. Protože celou dobu jsem byl tady dole s domem, tam bylo všechno v pohodě, kluci přišli dolů, já šel místo nich nahoru, no a tam jsem viděl Káju, jak je mrtvá. Takže jsem to je prostě... Wow, vůbec jsme si nenapsali scénář, že Víťa bude impostr a Humi pak hnedka řekne, že bude to Domča nebo Víťa. A teď jestli kámo zvolí Víťu, tak ti říkám jakože... A myslím si, že to teda je jeden z nich, takže já si myslím, že to bude spíš Víťa, kámo, to te... vypadá. No, já to říkám kámo, to je prostě oni. Oni to nehrajou ani reálně, prostě já vím, že Fizzy dobře používá hodně asi ten, jako prostě... Dobře, scénář, prostě dobře, napište si ho. Ale hoši,
proč si píšete scénář a že Víťa bude impostor? To je prostě úplně... A je červený. Jsi to ty? No, lidi, já to nejsem, ale podle mě buď Humi tady na nás hraje nějakou taktiku, že Káju zabil a pak to hned nahlásil, anebo to byl Fizi, protože ten byl taky celou dobu nahoře. Hmm? Když jsem tam byl, byl a šel jsem byl to Fizi styl. Dolů, tak byl jsem to Fizi styl. Já jsem tam dělal úkol s bombónama, což jsem tam dělal úkol s bombónama. Chováš se podezřele. Chováš se podezřele. Humi. Takže, Domi, kdo si myslí, že to byl? Podle mě to byl Humi, protože on to udělal takticky, šel za mnou, ale nezabil mě, protože všichni věděli, že šel za mnou. Takže já jsem si tam mohl zahrát a pak jsem mu jakoby šel první nahoru. Domčo, ty jsi inteligent! Aha! To není normální, Domi. A co ty, Domčo? No, já jsem šel dolů a našel jsem tam Humino s Domem. Dom tam plnil tás a Humi tam popíhal kolem stolu. A zdá se mi to divný. Určitě to je Humi. Chudák Humi, hážete všechno na Humio, vy jste fakt svině. Jako fyzikru to je fakt svinstvo, jako všechno hážete tyhle na Humio. Tak jo, pojďme hlasovat, kdo si myslí, že to je Humi? Tak počkejte. No, a co si myslíš ty, Humi? Já si myslím, musím říct jednoho. Ano? Víťa. Jo? No dobře, v tom případě Humi je vyhozený. Humi, jsi vrah? Nejsem. Oh, no, pa, tak to pa, je síla. Pojďme pokračovat. Lidi, zbýváme už jenom čtyři, ale to vůbec nevadí. Okej. Okay. Ale to mě nebaví tady to video. Vaši kol je tady. To mě nebaví toto video, na to se. On tady je. On tady má banner a tam má moje hra, Instagram, TikTok a jeho e-shop. Nice. Nejživější horká čokoláda na světě. Okej, okay, no. Jasně. Pustíme si Planetu Zombie? Není na to copyright náhodou? Mě by lehce zajímalo, jestli na to není copyright. No, podle mě není, ale okej. Okay. Jdeme si to pustit, lidi. Tak co, jste všichni ready? Lidi, pojďme. Jste všichni ready? Dneska zahodíme ega z lega z rakutu, naposledy zamává svěra zombí planetu. Věru jenom fyziku, ty zůstaň na netu, máme měně, takže po a jsme tu. Zahodíme ega z lega, stavíme raketu, naposledy zamávám svěra zombí planetu. Věru jenom fyziku, ty zůstaň na netu, máme zbraně, nervní nerv, takže po a jsme tu. MTV, máme zbraně, nerv, lidi, dávejte si pozor. Nebo dostanete a to se nevyplácí. OK. Pokračujeme dál. Zaspívali jsme si kousek Fizio songy a já si myslím, že se můžeme posunout nějakému videjku, jo? Takže extrémní schovka Jump Parku. OK. V dnešní minulu jsme se vydali do Jump Areny v Táboře, ve které zahráli hru na schovávanou. A ten, kdo se nejlépe ukryl, vyhrál 20 000 korun. Takže 20 000 korun. Zajímá, kdo měl to štěstí, tak rozhodně sleduj až do konce. Fyziho šílená výzva je tady! Vyzkoušej několik zajímavých miniher, jako je Země láva, nebo Lovci klaunů a zkus být nejlepší v České a Slovenské republice. Následně za získané peníze kup to nejstylovější oblečení nebo speciální skiny, které chce mít úplně každý. Hra je dostupná na Android nebo iOS. Nechce to mít nikdo, nechce. Fyzi, ty máš takový sračku. Čau, VSKVS, já jsem Dom. Pojď si se zúčastnil. Jo, počkej, proč jsi... U Akai umím salto, protože jsem prokačil srandu a rád zaž... Dom? Proč jsi se zúčastnil týhle challenge? To, protože tenhle park je fakt super a aspoň si tu zařádím. Protože mě strašně baví hrát na skutku. Protože mě baví skákat na trampolína a jedinej z kluků Akai umím salto. Protože jsem pro každou srandu a rád zažiju nějaký dobrodružství. Dá, ty si prdel. Protože jsem ještě žádnou schovku nevyhrál a chci ukázat kluku, wow. To je to nejlepší prostě. Kámo, ty jsi nejlepší. No trošku Domčo. Jsem přemýšlel, jedno místo jsem si vybral, ale když uvidím něco lepšího, tak Doši, kde to vyhraje? Regulérně by mě zajímalo, kdo to vyhrál. Jdu hrát, tak si to hledejte pěkně sami. No dobře, tak jo, Kajo, tak ho zkusíme najít sami. Dome,
ať už si kde jsi, prosím, ukaž se nám, jsi úplně poslední a vyhráváš 20 000 korun. Co? Tome, ty jsi ta... Kamo, vůbec to nebylo na začátku už řečené. Proč jsi se přihlásil do téhle challenge? Fizi, já jsem se sem přihlásil, protože jsem žádnou challenge nevyhrál. No to ne! Kdo vyhraje hru? Vojtečka. Domča vyhraje hru! Vůbec tuhle challenge, teda bych byl přesnej, vůbec to tam nebylo řečeno už jako na začátku. Už to mohlo být čím jasný, ty vole. Takže já bych chtěl vidět, jak oni ho nemohli tam najít, jako... Mě poslední a vyhráváš 20 000 korun. Co? Dobře, ty jsi tady? Já slyšel, že jsem vyhrál. Jak ho tam nemůžu najít? Jako. Vyhráváš 20 000. Wow. To je debil, tento člověk. Tka prohrál. Ach jo. No. Počkej, kam se schoval, Humy? Jsou to vypadá, že se tam někdo schoval a snaží se být nenápadnej, ale moc mu to nejde. Takže já se tam jdu asi podívat. Ne! A mohl bych tam nahlédnout ze zora, což znamená, že vyskočím po té šipce a podívám se, kdo na tam je. Dobře ty. Oh, Humy! Ok, no. Tak to jsou docela šitozní videa. Jako, ale tak... Jo, před videem jsem se díval na nějaký videa. Mě úplně sedou ty profilovky, jak je to úplně, nebo ty miniatury teda, jak to je prostě úplně clickbait a pak se jako podíváte na ten náhled jenom prostě. A to je prostě šitozní sračka toto, ty vole, fakt. Oni si prostě, jo, kdo vyhraje iPhone 12? Nikdo, kámo, podle mě jako, ale okej. V dnešním videu uvidíš, jaká je šance vyhrát ve výherním automatu, protože ten... Fizimat. ...automat a vložit do něj mé nové plyšové kocourky Borísky. Takže pokud chceš vidět, kdo je nejlepší, tak rozhodně sleduj až do Fizimat. Konce. Nice. Čau, já jsem do Fizi a vítám vás. On vůbec nevrká, to mě úplně sedete. Čau, já si jmenuji Fizi a doufám, že se nám tohle video bude líbit. Můžeme jít na to. Fizimata, lidi, nakází se úplně nový kocourky Borískové. Který jsou plišový. Čau, lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska speciální video. Fizishop.cz. Kluci, můžete sem přijít. Jsme tady. Okej, vyhraje to někdo? Počkej, kdo to vyhrál? Fizishop.cz, tam je celá sbírka. Tak lidi, konečně bez těch pastí, tak jdu na to. Tak. Ti nepodaří. No, lidi, mohl bych vytáhnout třeba tady ten iPhone, tak si takhle namířím. Ne, tak a jedeme. Vůbec to nebylo domluvený už od začátku. Super, no. Počkat. iPhone XS. Počkat. No, super. Malinký clickbait, jestli jste si toho taky všimli. Fizi říkal iPhone 12. Ne iPhone XS. Takže Fizi, dokonalý clickbait. Ty jsi nás úplně vyklikbaitil. No a to není možný. OK. Já teďka myslím, že bychom se mohli jít podívat na jeho shop. Takže Fizi shop. Jdeme na to. Já jsem tam jednou, já jsem z prdele si tam zatočil kolem štěstí a vyhrál jsem tam nějakou poukázku nebo něco. Jo, Fizi money gun, pistole na peníze, 1859. To jsou ceny, ty vole, fakt jako. Plyšák kocourek Boris. 729 Kč. Proč ne, že jo? Proč ne? Ne, počkej, on je fakt na těch penězích, když si to, ty vole, jako, když se na to podíváte, tak tam je fakt Fizi, ty vole, na tom. Fizio překvapení, Mystery Box, za 989 korun, ty vole, to jsou fakt baťovy ceny, toto hoší. To je jako všechno, co má. Jo, a hračky, jo? Hoši, já vám ukážu hračky. Proč on? On tady má Fortnite, nějakou sniperku prostě, boltu, kámo, nevím. 1349. A když si... Hoši, kdybyste se ptali, proč se takhle skláním, abych jako viděl na ten monitor, protože já tam mám vlastně danou tu kameru. A respektive jako mám ji na stativu, takže
se potřebuju sklonit tak, abych na to viděl. A podíváme se na to. Nerf. Fortnite. Sneaky Sniper. Nerf, Fortnite. Snipe. Transfer sadivit, jo maj. Hoši, on jednou fyzi konečně neklikbejt, jo. Počkat. Jo, já jsem zavřel ten fyzího shop, ty vole, no to je v prděli. No nevadí, otevřeme si ho znova. Takže, hračky, 1349, normálně to stojí 1500, tady to mají za 359, jo, a to je prosím vás normální cena, ale když si dáme Nerf Fortnite, Fortnite, Snipe, Heureka. To by mě zajímalo, kde ju mají nejlevněji. No. Tady mají toho Oscara vlastně za 1279 nejlevněji. A Fizi ho tady má určitě taky, toho Oscara. Jako o tom žádná prostě. Ten ho tady bude někde mít, kámo. Nebo ne? Může by ne? Taktikálka, ty vole. Raketák. OK. Jo, Fyzioscar za 1500 a na Heurece za... Čekaj, kde to bylo? Tady. 1279. Hej lidi, to není možný, jako. Jak on prostě, kde to mají nejlevnější hračky a na molu. Lidi, já nevím, jako co k tomu to říct, prostě fyzie, clickbaiter jak svině, však jste to mohli vidět. Pustili jsme si video, kdo vyhraje iPhone 12. Jediný iPhone, co tam byl, bylo XS-ko. A on ti řekne, no iPhone 12, no to není možný. OK, to je prostě takový clickbait jak svině, já se vám omlouvám, že toto video mělo 22 minut necelý. Vlastně celých už. Takže lidi, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte zanechat like a odběr se s panečkami. Já se na vás budu vlastně těšit u dalšího videa nebo u dalšího live streamu. A toto video ukončíme po fyziho stránce.